Je tady nová reakce na výsledky, napal tady like bratře pro další podobný videa a díky, že sleduješ kanál Sako Extra. Pokud tady náhodou ještě nemáš odběr, tak se ho tady určitě nahoď, ať ti neuteče další fotbalový content. No a nezapomeň, že podpořit tuhle tvorbu můžeš na herohero.co/Mixako. Odkaz máš dole v popisku a takovýhle videa tam vycházejí za první mnohem častěji, za druhý tam vycházejí kompletně bez reklam, můžeš tam sledovat i pouze třeba v audioverzi jako takový mini podcast. No a taktéž dostaneš přístup k exkluzivnímu Discordu, na který můžeš sledovat fotbalové zápasy úplně zadarmo. Takže se tam určitě napoj, je tam spousta výhod v rámci jenom 6 eur, což je mega málo a zároveň mě tím podpoříš. Takže díky moc všem, co jsou na Hero a my jdeme na dnešní reakci na výsledky. Začínáme tentokrát v pátek, kdy Athletic Club porazil v přestřelce 4-3 Celtu Vigo. Koukám tady na to, Bamba hraje za Vigo a Spas opět dal gól a nedal penaltu, koukám, no a Bilbao si tam připsal 3 body, takže velmi zajímavý výsledek. Gladbach porazil 4-0 Wolfsburg, Čivančara se prosadil, hrál v základu 7,8 match rating a dokázal skórovat na základě čehož ho povolal. Trenér Jaroslav Šilhavý do repre. Schválně napište, přátelé, jak to vnímáte vy. Nepovolání Švančary, naopak povolali Choryho, což je za mě absolutní bizár. A právě Tomáš Chory tam měl být původně místo Čvančary, nakonec tam jsou oba, Čvančara byl donominován a Šilhavý se vyjádřil, že Čvančara mu odpověděl svým výkonem tady právě proti Wolfsburgu na tu jeho nenominaci a že ho tam díky tady tomu výkonu zanominoval dodatečně, což mi přijde absolutně bizarní. Ach jo, česká repre, hoši, já repre nesleduju, takže díky bohu teď mám 14-denní klid a nebudu se na to vůbec dívat, kámo. Jenom mi to prostě přijde komicky. Každopádně Gladbach vyhrál 4-0, v Itálii nic zajímavého, Montpellier Nice 0-0, no my můžeme jít rovnou na sobotu. Mrkneme na Premier League, což jsem schronoval už ve svém videu Premier League News, který vychází na kanál plus CZSK tady na YouTube, takže pokud chcete si pustit moje Premier League News, můžete mrknout na kanál plus, když si napíšete do YouTube, jak vám to normálně vyhodí ten kanál. Tam každý týden vydávám právě Premier League novinky i s highlightama, takže všechno tam máte, je to docela fajn video, můžete si dopustit takový 10-minutový shrnutí. Každopádně Wolves porazili Tottenham 2-1. Extrémní množství zranění má momentálně Tottenham ve svém týmu. Je tam zraněný Van de Ven, je tam zraněný Richarlison, je tam zraněný Madison, je tam zraněný i kdo ještě, ty vole, tady všechno? Sessegnon, Solomon, Perišić, Joris, Whiteman. No a samozřejmě suspendován byl Romero a taktéž Udoji. Oba dva měli červenou kartu, Udoji tady z nějaký důvodu není napsaný, ale samozřejmě hrát nemohl kvůli červený kartě, takže tady tyhle dva hráči tady nastoupili, stejně tak jako několik hráčů kvůli zranění a když se podíváte na ten tým, postrádá to tam určitou kvalitu a to se projevilo. Wolves to dokázali toho využít, no a až v závěru otočili, 2-1 nakonec vyhráli. Ačkoliv celý zápas vedl Tottenham, tak jednoznačně nebezpečnějším týmem byli Wolves. 17 střel proti 6, 4 na bránu proti 2, 4 velké šance, 2,15 XG. A tak není pochyb o tom, kdo tady byl lepším týmem, ale Tottenhamu to málem opět prošlo. Arsenal pak rozbil Burnley 3-1, Trossard se prosadil na konci prvního poločasu, když tam narazil do tyče nebo nějakého z hráčů, teď nevím, když ho tam narazil, málem se u toho zranil, ale nakonec se vyzbíral. Následně snížil Burnley, Brownhill skóroval na 1-1, no a Trossard si pak připsal asistenci z rohu na Salibovu hlavičku, následně skóroval i Zinchenko pěkným takovým half volem, tak se to k němu odrazilo, pěkně to tam střihnul. Fabio Vieira pak červená, za mě asi v pohodě, jsem s ním v pohodě, ale na druhou stranu takovýchhle červených se dá jako dát strašně moc, takže je to takový dvouseční tady ty červený. Arsenal pak už jenom bránil, ale ubránili. 3-1, důležitá výhra pro Arsenal. Everton porazil Crystal Palace, dvakrát Everton vedl, dvakrát Crystal Palace srovnali. Ale v závěru potom Ganagay dal gol na 3-2 a na to už Crystal Palace odpověď neměli. Takže nakonec asi nezasloužená výhra podle statistik, respektive podle XG a podle střel i držení míče víc šancí, ale měl překvapivě Everton, který tady dokázal uhrát 7 bodů z posledních 9 možných bodů, nebo z posledních 3 zápasů, takže extrémně dobrý, 2 výhry, 1 remíza z posledních 3 zápasů pro Everton, kteří se tak dost odlepili od toho sestupujícího pásma. United pak upachtili výhru 1-0 nad Luton Townem, Lindelöf se prosadil, no a pouze 1-0, opět nic moc výkonu do Unitedu, navíc se zranil Højlund, co jsem četl, je zraněný a taktéž je zraněný Eriksen, který by měl být na nějaký měsíc out, Højlund na pár týdnů, takže je to hodně špatný s Unitedem, který už takhle měli zraněnýho Lissandra, byl tam zraněný Evans, byl tam zraněný Luke Shaw a samozřejmě třeba Casemiro, teď se k ním přidá ještě Højlund a Eriksen, takže ty zranění jsou enormní problémy s tím má United. Enormní problémy s tím má Newcastle a enormní problémy s tím má Tottenham. To jsou 3 týmy, které jsou absolutně roztřískaný skrz zranění
a je vidět, že to prostě nějak neunesli letos. Maguire opět dobrý match rating a musím říct, že letos, kámo, ve většině zápasů má prostě dobrý match rating, takže reálně Harry prostě jde nahoru. Onana, velmi dobrý výkon od něho, to vypadá 4 savey, solidní, ale ten jeho distribution pořád mi přijde, že je trošku za očekáváním. Mluvilo se o něm jako o jednom z nejlepších distribution golmanů na světě, no a zatím to nevypadá, že by to nějak tak vypadalo, teda, tak to byla super věta, nevypadá to, že by to tak bylo, protože 3 z 9 přesných longballs, to je tragédie. Na druhou stranu samozřejmě vždycky otázkou je, na koho ty longballs letěj, protože ve chvíli, kdy to kopeš na garnáča, no tak jako by, vole, ten asi tu hlavičku na kraj nevyhraje, takže tolik k tomu. Každopádně 1-0 pro United, 7. výhra v sezóně a United jsou 6. v tabulce. Na to se za chvilku podíváme. Newcastle, který taktéž zúžovaný zraním, jak jsem říkal, prohrál 0-2. Solanke 2 góly dal právě on a rozhodnul tenhle zápas. Každopádně ta sestava Newcastle, když se na to podíváte, to je absolutní tragédie. Jako to je hrůza. Ani neměli hroťáka. Na levém křídle musel hrát Joel Linton na hrotu Gordon, kámo. A Almiron střídal v 31. minutě, takže předpokládám, že se taky zranil, jako to je v prdeli. Na středu hrál nějaký Miley, to ani nevím, kdo je, vole, Miley Cyrus nebo co, 17-letý kámo tady. No a Willock tady hrál, takže kámo, jako drtivá sestava, jako fakt špatná. Lewis Hall, který tady nastoupil v 19 letech, no a samozřejmě zraněnej byl Botman, Murphy, Target dokonce, Barnes, Anderson, Burn, Wilson a i Isaac dokonce. Suspendován samozřejmě Tonali, logicky, to není úplně červená karta, ale víte samozřejmě, co tam bylo s Tonalem, a taky Bruno Guimaraes, který taktéž stal za žlutý karty, takže ani ten nemohl nastoupit do tohle zápasu a dost se to podepsal na Newcastle, který tak prohrál 0-2. No a v neděli se pak dohrávali ještě další zápasy, Aston Villa porazila Fulham 3-1, tam padl vlastňák Robinsona, ano, ten zároveň zaznamenal asistenci, Jiménez si připsal branku, ale Aston Villa opět dokázala vyhrát a drží se pouze 3 body za prvním místem, což je brutálně málo, nevypadá to tak, ale 3 body za prvním místem, ty kráso. Kdyby reálně vyhráli o jeden zápas víc Aston Villa doteď, tak prostě byli první. What? Kámo, what? Prej, what? Aston Villa, ty vole, borci, jako neříkám, že jsou špatný, samozřejmě všichni věděli, že Aston Villa bude nahoře i letos, ale že by byli takhle blízko, to asi čekal málo kdo. No a pak Brighton, tam si myslím, že se od něj čekalo víc, opět velký zklamání, jenom remíza doma s sestupujícím Sheffieldem, úplná tragédie, Dahoud navíc oslabil svůj tým červenou kartou, no a právě po tý červený se Sheffield vzmohl k náporu, a ten i dokázal využít právě jednou brankou na 1-1, takže Brighton docela selhání, Faty tentokrát se neprosadil, nehrál, koukám, ani March, nehrál ani Mitoma tam šel z lavičky, Joao Pedro šel z lavičky a March je zraněný, Estupiňan zraněný, Dunk zraněný, Enciso, Milner, Welbeck a Lamptey, takže i Brighton má brutálně moc zraněných hráčů, kámo, reálně tohle je 8 hráčů, z nichž minimálně 6 by za mě hrál základ. Enciso byl fantastický na začátku sezóny, Dunk by za mě hrál základ, určitě Estupiňan, March a Lamptey taky, tam si myslím, že to je bez debat, jako nedokážu si představit, že by tam nehráli. Welbeck je takovej diskutabilní a Milner ten by asi nehrál, takže no jako kámo, i kluci z Brightonu, koukám, že se připojou do skupiny týmů, kteří jsou v píči, co se týče zranění. Liverpool pak rozsekal Brentford, který by the way vyhrál 3 poslední zápasy v Premier League, ono se to nezdá, jako Brentford jel docela, navíc tam porazili i Chelsea, ale tentokrát neměli nárok, Darwin dal 2 góly z offsideu, pak přihrál Salahovi, ten se prosadil opět dvakrát, no a Salah opět, jeden z nejlepších hráčů sezóny. A zase bych řekl, že ten hype kolem něho prakticky neexistuje, že Salah na to, jak výborný fotbalista to je a jak zase má skvělou sezónu, tak se o tom prakticky nemluví. A přitom Salah prostě, jako kámo, co od něj můžeš reálně chtít tady v té sezóně? 12 zápasů, 10+4. On má prostě průměr víc než bod na zápas. 8,0 match rating průměrně v Premier League. A absolutně se o tom nemluví, ale že vůbec, kámo. Jako mě to překvapuje. Liverpool každopádně vyhrál, jsou na druhém místě o jeden bod. West Ham konečně vyhrál asi po měsíci a týdnu, po nějakých 5 týdnech tuším v Premier League, dokázali konečně vyhrát, možná i po 6. Ward-Prowse dvojáčka a rozhodoval v 88. minutě český záložník Tomáš Souček, takže West Ham si připsal vele důležitý 3 body, vele důležitý, nastoupil Kudus a samozřejmě hrál i Coufal, ale právě Souček, málem man of the match, nakonec to teda bral Ward-Prowse, který by the way má neskutečný čísla v 11 zápasech Premier League, 7 bodů, 5 asistencí, 2 góly. Výborní čísla. No a v neděli samozřejmě závěrem pak byl obrovský šláger mezi Chelsea a City, který za mě byl jeden z nejlepších zápasů, který asi kdo kdy viděl v Premier League, nebo minimálně patřil k tomu nejlepšímu, co za poslední dobu jsme mohli pozorovat.
Chelsea točí střela 4 góly, ale Manchester City taky, takže velmi napínavý zápas. Haaland dal gól z první penalty, kolem nějaký půl hodiny hry, to myslím bylo 25. minuta. Kukurela zbytečný faul, za mě jasná penalta, spekuluje se o tom na sociálních sítích, nechápu proč. Jasná penalta, Haaland se prosadil 1-0. Navíc ten faul byl i na něj, takže se to sám vybojoval. Následně ale pak chyba při rohu a Thiago Silva excelentní lavičkou srovnal na 1-1. Raheem Sterling pak po chybě Guardiola v obraně se dostal k pasu Reese Jamese a dal na 2-1. Jenomže hnedka na konci první půle se prosadil Manuel Akanji, který po centru Bernarda Silvy zahlavičkoval krásně do, ne úplně do šibenice, ale do odkryté části brány, srovnal na 2-2, no a ve druhém poločase pak hnedka v úvodu skóroval Erling Haaland, který tak otočil ten zápas zase pro City, dokázal se prosadit prakticky svým pérem, by se dal říct, protože tam to dotlačil to tam, ty vole, na to se podívejte, ten gol je to docela bizár. Následně pak ale Chelsea srovnala na 3-3, teď ale nevím, kdo to tam kurva srovnával, ty vole. Jo, to byl Jackson vlastně, který doklepával střelu Gallaghera, takže Gallagher vystřel, Ederson to vyrazil a Jackson se tam dostal jako první, dokázal skórovat. V závěru pak v 86. dal gol Rodri po totálním odrazu, což je i ta Haalandova asistence, kterou tady má. Tam se to od něho vyloženě odrazilo postřel Kovačiče a Rodri a jeho stečovaná střela dala si ty vedení. No a v závěru úplným nastavení pak Diaz úplně zbytečně sfauloval střídejícího Brožu. Opět se spekuluje o tom, že ta penalta nebyla, že trefil míč, úplně nesmysl, a Diaz ho jednoznačně sundal. Takže jasný faul, jasná penalta a Cole Palmer proměnil svou čtvrtou penaltu v dresu Chelsea. 4 penalty, 4 góly proti Burnley, Arsenalu, Tottenhamu a teď Manchesteru City proti svému bývalému klubu a Palmer ukázal, že z penaltového puntíku to prostě zakončovat umí a že ne nadarmo City penalty bere právě on v Chelsea, takže 4-4, výborný zápas, co se týče statistik, dost vyrovnaný, větší držení míče pro City, ale větší XG zase pro Chelsea, výstřel na bránu, ale City, no a velký šance 5-5, takže za mě absolutně vyrovnaný zápas z těch důležitých statistik. Pět důležitých statistik tady vlastně máme, by se dalo říct, z toho jedna je remízová a dvě jsou pro City a dvě pro Chelsea, takže doslova je to remíza totální a tak to i skončilo na góly, takže za mě krásný šlágr a Chelsea zůstává neporažena v Premier League týmama z top 6. Neporazil je ani Manchester City, ani Liverpool, ani Arsenal, no a Tottenham ten si mě dokonce prohrál, takže takhle si na tom momentálně Chelsea s Unitedem hrajou 6. prosince, takže na to se můžeme těšit na tuhle konfrontaci, no a Haaland ten se konečně prosadil proti Chelsea, což byl poslední klub z top 6, proti kterýmu Haaland doteď nedal gól, to už ale neplatí a co platí, to je tahle tabulka, kde Manchester City je první, 28 bodů momentálně, a z 12 kol je to asi docela málo na Manchester City, přece jenom těch ztrát je dost, 3 zápasy, takže každý čtvrtý zápas v průměru City ztratili a hlavně ty ztráty byly i 2 prohry, takže tamto trošičku pokulhává. Na druhou stranu samozřejmě pravdou je to, že muselo se s tím počítat, City taky mají několik zraněných hráčů a hlavně rozjezdy Premier League má vždycky City trošku slabší. Jo, každou sezónu to tak bývá, takže někdy byli třeba touhle dobou už i opět o 7 bodů druhý, stejně tu sezónu nakonec vyhráli. Takže tentokrát to první místo je pořád pro ně v pohodě. Příští kolo si švihnou s Liverpoolem, který je druhý, takže tohle bude obrovský šlágr. Doma pro City, hraje se to odpoledne hnedka 25. při návratu po reprepauze v sobotu. Takže Manchester City versus Liverpool, tam se Liverpool může dostat na první místo. Arsenal, ten může teoreticky tuhle situaci využít a pokud tenhle zápas skončí remízou, tak by se Arsenal v případě výhry nad Brentfordem posunul taktéž na první místo. Jak se říká, když se dva perou, třetí se směje. No a Tottenham, ten si to švihne vo čtvrtý místo, prakticky souboj s Aston Villou. Kdo tam vyhraje, bude na to čtvrtý místo. Nebo ho Tottenham samozřejmě udrží, uvidíme, jak to dopadne. Já favorizuju upřímně řečeno Aston Villu, protože spousta hráčů Tottenhamu je prostě zraněných a to je velký faktor. United pak šestý, ačkoliv zatím mají tu sezonu tragickou a mají negativní skóre, literálně, kámo. Literálně negativní skóre, tak jsou prostě šestý. Newcastle, který je za nima, má skóre plus 14. United má minus 3. A Newcastle má prostě obod míň, jako naprostej skandál, no a United jako na to, tomuhle se říká vytěžit z minima maximum, kámo, prostě United z absolutního hovna vytěžili 21 bodů, hrajou jako úplný sračky, kámo, ale prostě jim to stačí v těch zápasech teďkom v poslední době, a kdyby reálně měli třeba 3 výhry a místo 5 proher by měli 9, tak by nikdo nemohl říct ani půl slova. To se ale nakonec teda nestalo a United jsou posledním týmem v tabulce, který nemá ani jednu remízu. Vždycky buď vyhráli nebo prohráli, což je taky docela zajímavý. Brighton pak už 8. 9. West Ham a 10. Chelsea, který já ale věřím, že by mohla jít trošku nahoru, pokud začne porážet ty
horší týmy. Burnley poslední, Sheffield předposlední, Luton 18, takže tři týmy, který postoupili z druhé anglické ligy do první, tak zase to vypadá, že sestoupí, ale samozřejmě liga ještě bude dlouhá, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně takhle k Premier League. My se můžeme přesunout do České ligy, kde se v sobotu nehrálo nic super zajímavého. Hradec remizoval s Libercem, Bohemka vyhrála, Teplice vyhrály. Zdravíme Dana, 1-0, kámo. No a v neděli se pak hrála Sparta, která porazila Baník. Já jsem ten zápas neviděl, ale Baník byl jednoznačně lepší. Panák rozhodoval hlavičkou z rohu. Viděl jsem tam nějaký sporný momenty. Komise rozhodčích vyhlásila, že Sparta byla opět poškozená a že tam měla být červená karta po faulu na Panáka, ale že VAR nemohl intervenovat, protože se jednalo o druhou žlutou. Opět nechápu tohle debilní pravidlo, že ve chvíli, kdy je druhá žlutá, tak VAR nemůže intervenovat, ale ve chvíli, kdy je to přímá červená, tak může. Přitom ten výsledek toho je literally úplně stejný. Prostě ten hráč jde do sprchy a je to úplně jedno, jestli je to druhá žlutá nebo červená, doslova ten rezultat je úplně stejný. Takže za mě totálně divný tohle, ale je to správně podle toho protokolu VARu, to tak prostě je. Tam jde o to pravidlo, který by se za mě osobně mělo změnit. Schválně, pište váš názor. Každopádně tentokrát Spartě mohlo být jedno, sice byla poškozená, ale je to úplně fuk, protože vyhrála 1-0, viděl jsem tam i nějaký další sporný situace, ale upřímně řečeno, já jsem ten zápas neviděl, takže to nebudu hodnotit, jenom říkám to, co k tomu napsala komise rozhodčích. Další momenty, já jsem to neviděl, viděl jsem ten gól, viděl jsem ten faul a tím to pro mě končí. Jensen Vindal dostal žlutou kartu za zdržování, což bylo docela vtipný. Harastin se tam hádal při střídání, ale jako jak říkám, vlastně jako moc nevím, jinak co tam dělo. Baník byl určitě lepší, ale na nic jim to nestačilo, klasická neefektivita. Komu taky výkon nestačil byla Plzeň, která sice v Evropě drtí, ale v české lize jsou totálně tragický a prohráli se Slováckem doma 1-4, kdyby aspoň venku, ale doma dostat štvíru, to zabolí, kámo, to zabolí. No a Slávě si pak večer poradila s Olomoucí 3-1. Nejprve vedli 1-0, pak Pokorný srovnával na 1-1, ale pak už Slávie dokázal dvěma góly ten zápas ukončit. Trpišovský žlutá karta, koho to taky překvapuje, že jo? No a Slávie si připisuje 3 body. Každopádně to samozřejmě nestačilo na to, aby se posunula první místo po minulém týdnu, kdy prohráli s Plzní, což je by the way plzeňský jediný zápas za poslední 4, který vyhráli nad Sláví. Jinak prohráli s Jabloncem Karvinou a teď se Slováckem a jedinou Slávii venku porazili. No, já nevím, hledejte v tom logiku. Každopádně Sparta první o 2 body, nejlepší skóre, nejvíc vyhraných zápasů. Sparta zatím po 15 kolech neboli po půlce odehrané základní části je asi nejlepším týmem v lize, ale v poslední době má docela pokles formy. Na druhou stranu to se o Slávě dá říct celkem taky, která sice ty zápasy vyhrála, ale se Slováckem extrémně těsně, s Libercem, tak to se ani nebavíme, tam prohrávali dokonce 0-2, pak porazili celkem v klidu Bohemku, následně prohráli s Plzní, kde byli přehraný, a teď celkem s klidem porazili Olomouc. Takže taky to není úplně nějaký bez ztráty kytičky. O Spartě se dá říct úplně to stejný, s Bohemkou taktéž utrápený, s Baníkem ultra utrápený, s Boleslaví zasloužená prohra, nebo zasloužená, byly prostě neefektivní. No a pak už předtím tam to byly dva chill zápasy, Hradec, tam byla obrovská kvalita, i v 10 dokázali vyhrát, no a Budějovice rozdrtili 4-0, takže spíš ty poslední tři zápasy jsou problémový pro Spartu. Mladá Boleslav jinak už třetí, naprosto zaslouženě, Boleslav hraje letos velmi, velmi hezký fotbal, Slovácko taktéž dost nahoře, no a Plzeň, ta je momentálně až pátá, a jestli budu takhle pokračovat, tak to rozhodně s nima nedopadne dobře. Reálně Sigma Olomouc ztrácí pouze jeden bod, sice mají o zápas odehráno víc, ale ztrácí jeden bod, takže Plzeň by se měla vyzbírat. Co se týče La Ligy, tam v sobotu hrál Real, který rozdrtil Valencii 5-1 i bez rakety zraněných hráčů. Byl zraněný Bellingham, byl zraněný Courtois, byl Kepa, Chouameni, Ceballos, Militao a i Arda Güler, takže spousta zraněných hráčů. Real si i tak poradil Vinicius, Brahim Díaz a Rodrigo. Rodrigo dokonce 2+2, kámo. Výborný výkon od tohle Brazilce, Vinicius 2 góly. No a Reálek úplně s přehledem vedli 5-0. Takže totální chill pro Real, který tak rozsekal Valencii vyloženě na sračku, by se dalo říct. Jinak vyhrála i Girona, která stále vede La Ligu a stále o tom vůbec nikdo nemluví, kámo, ale že nikdo, jako doslova nula lidí. Tady pan Gaza, jehož celý jméno ani nemůžu přečíst, 8 zákroků, ty krávo, ten se jako snažil a porazit Vallecano venku. Pro ty z vás, co nesledujete La Ligu, tohle je jeden z nejtěžších venkovních zápasů, který v La Lize vůbec jsou. Je to prostě extrémně nepříjemný soupeř. Je to něco jako v české lize třeba Olomouc nebo Baník, nebo v anglické lize, tam nevím, kdo by to mohl být, jako tam to budou nějaký ty top kluby.
Ale prostě tam se nevyhrává, kam tam se nevyhrává, na Vallecanu nevyhrává ani Real, ani Barcelona, fakt málo kdy. Vallecano ostatně letos podle mě obralo oba dva ty kluby. Real určitě, ty s nima v minulém zápase remizovali 0-0, tady to vidíme, 0-0 s Realem a myslím si, že Barcelona je taky letos neporazila, pokud s nima už hráli teda a vypadá to, že člověče ani ne. Protože ne, takže Barcelonu to teprve čeká, ale je to taková tradice, že Barcelona taktéž s Vallecanem ztrácí, takže by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby to tak dopadlo. Girona každopádně 13 zápasů, 11 výher, 1 remíza a pouze 1 prohra proti Realu, skóre plus 15, kámo, a nejvíc vstřelených gólů z celé ligy. 34 bodů, kdo by tohle byl řekl, kámo, před začátkem sezóny? No asi nikdo, co si budem. Real pak druhý, třetí Barcelona, která ztrácí 2 body na Real, 4 na Gironu, a pak je tam Atletico, který stále ještě může předskočit Barcelonu a posunout se na to třetí místo, pokud vyhraje svoji dohrávku, ale Atletico teďkon tuším prohrálo, takže my se na to podíváme, tady to nemáme, to Atletico, takže oni hráli v neděli a jo, v neděli vyhráli 3-1, oni prohráli v minulém kole, takhle, prohráli v minulém kole, tentokrát Griezmann opět 1+1, opět man of the match, Griezmann je šílený. Barcelona porazila Deportivo Alaves 2-1, první poločasem, díky bohu neviděl, zase jsme dostali gólové 35. vteřině, kámo, to už je několikátý zápas, třeba třetí nebo čtvrtý tady v té sezóně, kde jsme prostě dostali gól v úvodu, absolutní hrůza, Leva pak dal dva góly. Jeden po centru Kundého, což byla world class hlavička od Levy. To jako nebyl žádný super centr, to byla prostě neskutečná hlavička od Levy. A pak proměl penaltu, kterou výborným pasem za obranu vytvořil Martinez. Každopádně Leva má na sobě velkou kaňku a možná se to video viděli, putuje po sociálních sítích. Lamine Yamal šel do střely, jedna na jednoho vydribloval hráče a vystřel na přední tyč. Vedle něj stál Leva, který mu to Lamine mohl přihrát. No a Lamine se mu chtěl omluvit tím, že mu to nepřihrál, že se s ním šel plácnout a Leva to vyignoroval. Jako očividně to vyignoroval, udělal to schválně, je to tam vidět, že to nebylo jako, že by ho neviděl. Což jakoby, já chápu, že někde je kompetitivní, chápu, že Leva chtěl dát hat-trick a tak dále, ale kámo, je ti 35 let, máš za sebou skoro celou kariéru, měl bys být mentor toho týmu a hráčům jako je Lamine, který mu je 16 let, bys měl prostě chtít pomoc za každou cenu. A ty ho takhle, kámo, jako takhle ho prostě humiliateneš, nebo jako takhle mu zbytečně prostě přitížíš 16-letnímu klukovi. Já bejt šavím, tak mu dám normálně facku. Mám mu vám facku, ať se probere, jako kdo si myslí, že seš? Kdo si myslí, že seš? Jak kdyby Leva nikdy ve své kariéře nezasóloval a neskurvil totálně nějakou situaci? Kámo, to nemyslíš vážně. Jako kámo, máš štěstí, že nejsem trenér nebo nějaký kondiční ty vole coach? Já bych mu normálně vlepil. Jako neskutečný tohleto. Za mě nehorázný. Chápu emoce, chápu všechno, ale kámo, je ti 35 ty vole. Kdo si myslí, že seš? Co se jako vole, co seš kurva? Teď ty vole, Leva posledních 6 měsíců, než chytnul tady formu na konci, nebo v půlce podzimu, než chytnul formu, tak byl absolutně tragický, kámo. Úplná tragédie, ty vole. A za ten jeho přestup v Barceloně byl mnohem víc času úplně k hovnu, než byl klač a než byl jako dobrý. Jo? Je to třeba 65% času, kdy byl úplně tragický a třeba 35%, kdy jakoby reálně je to to, co jsme od Levy čekali a za co jsme za něj zaplatili přes 50 milionů eur, kámo. A ten týpek si bude hrát na to, že ty vole Lionel Messi s 8 zlatýma míčema, kámo, jdi do píči, jdi s tímhle do prdele. Jako na tohle nikdo není zdravej. Já mám Levu fakt rád a v poslední době hraje fakt velmi dobře, jsem za to neskutečně vděčný, ale tohle, kámo, dělat prostě nemůže. Tohle prostě dělat nemůže. Tohle nemůže dělat 16-letýmu klukovi, kámo, to je ostuda. Je to trapný, je to prostě trapný, z jeho pozice je to trapný. Lamine jak nemoc dobrý zápas, Felix celkem v pohodě, Gindo opět asi 400 přihrávek, neskutečný, kámo. Totální dirigent, vytvořil 3 šance, Fermin úplně utopený. No a obrana celkem v pohodě, Koundé měl své problémy v obraně, ale zase vytvořil asistenci. No a výborně zahrál Martinez a dobře zahrál i Pedri, na kterýho tam byla jasná červená karta. Nebyla to prosím pěkně, samozřejmě nebylo to tak posouzeno, tady pan Duarte nebo kdo to byl, za to dostal myslím žlutou, jasná červená, kámo. Takhle tam měl Pedri kotník, borec k němu přijde, takhle na něj dupne, kolíkama, plná síla. Žlutá, vítejte v La Lize, děkujeme převelice a pak se někdo může divit, že je Pedri furt zraněnej, když ho tam týpek doslova málem zabil, vole, takže díky moc, kámo, za tuhle tu skvělou, vole, zase žlutou kartu, to bych tam někomu taky napálil do držky, ty vole. No a 72% držení míče, ale menší XG, výstřel, ale šance stejný, takže Barcelona může být ráda, že to nakonec takhle skončilo, penalta jasná a by the way, je to tuším možná naše první penalta v sezóně? Já si myslím, že jo, kámo, no to je ostuda, ty vole, jako nám se ty penalty vůbec nějak nepískají a prostě když už to tak může být, tak nevíde, občas na to smůla a zároveň se nejsme schopni dostat do vápna, to si myslím, že jsou oba důvody.
Ale hrůza, hrůza, zase hrůza výkon, ale tentokrát aspoň 3 body, takže tolik Barceloně, Sevilla remizovala 1-1 s Betisem, to nás asi jako nezajímá. V Bundeslize Leverkusen vyhrál 4-0, Hložek opět dostal jenom asi 2 minuty nebo kolik, Schick je zase zraněný, takže ten je úplně v prdeli, ale přes Wirtze s Hoffmannem se prostě do základu fakt dostal Hložek nemůže, přes Boniface taky ne, takže to nejde. Grimaldo opět 1+1, Alex Král vůbec nic nepředvedl a Berlín nadále v píči. Lipsko vyhrálo 3-1, Xavi Simons zase 1+1, Openda zase gól. No a v rámci soboty tam hrál Bayern, který vyhrál 4-2, opět Kane 2 góly, Sané 2 áčka. Neuvěřitelný, kámo, Kane má prostě průměr 2 body na zápas. Prostě on má 11 zápasů v Bundeslize, 22 bodů. To je prostě nehorázný. No a Stuttgart dokázal porazit Dortmund, rozhodoval střídající Guirassy z penalty. A Dortmund se tak dost dál k nějakému boji o titul, myslím si, že víceméně se už tam nevrátí. Jsou až pátý v tuhle chvíli a na první místo ztrácejí 10 bodů po 11 kolech. To je naprostá tragédie od Dortmundu, naprostá tragédie. Na druhou stranu, když se podíváte na jejich tým, tak se není čemu divit. Ten tým prostě na to nemá. Nemá na to a ta kvalita tam není. Leverkusen versus Dortmund. Tak to letos vypadá. Ten odskok je pak už velký, 5-6 bodů. To už Dortmund, to už Bayern nepustí, já jsem řekl Leverkusen versus Dortmund, že jo? Chtěl jsem říct Leverkusen versus Bayern samozřejmě. Každopádně myslím si, že to Bayern nepustí ani Leverkusen. Bayern určené. A uvidíme, jak to Leverkusenu vydrží. 11 kol, 10 výher, 1 remíza právě s Bayernem. To je minimálně solidní. To je minimálně solidní a takovýhle run jsme v Bundeslize dlouho od nikoho neviděli, takže tady je potřeba jako dát kredit. A je prostě jasný, že do takovýhle sestavy se Hložek jako nemá vůbec co spát. Prostě a jednoduše na to jako na to by neměl jen tak někdo, takže Leverkusen funguje neskutečně bez něho, tam by se musel někdo asi zranit, což samozřejmě si nepřejeme. Italská liga tam vede Inter, druhý Juventus, třetí ACčko, čtvrtá Neapol, OK. Juventus zase vyhrál 2-1 nad Cagliari, ACčko naopak to pouze remizovalo. No a ve francouzské lize Paříž vyhrál 3-0, Mbappé dal hat-trick, ale byl nějak kritizovaný. Enrique nějak řekl, že tohle není to, co si od Mbappého představuje, že tam něco, vole, něco asi udělal, nebo já nevím úplně, jestli se tam nějak zachoval, nebo něco. Nemám upřímně tušení. Každopádně Mbappé 3-0 versus Remeš. Myslím, že se to čte český Remeš, myslím si, že jo. Každopádně 3-0 pro Mbappého, tedy pro Paříž, to je vlastně jako synonymum. No a zbytek Paříže nic extra. Nepředvedl Donnarumma, koukám, dobrý zápas, 6 ze 6 saveů, docela dobrá distribution, no, a do dálky moc ne, ale aspoň na blízko a hlavně 6 ze 6 saveů. Takže tolik k tomu, ve francouzské lize už Paříž myslím vede. Pokud se nepletu, je to tak, o jeden bod před Nice, který teď remizovalo, a dokonce o 3 body před Monakem, takže opět to Paříž v klidu uhraje. A Lyon, tentokrát dokázal vyhrát aspoň, takže se to vypadá, že by se mohli trošičku vyzbírat. První výhra v sezóně Lyonu za 11 kol. Velká gratulace. A tolik k tomu, přátelé. Tolik k tomu, my teda můžeme mít ještě na ty nedělní zápasy v těle dvou ligách, ale tady asi není moc co k tomu dodat. Inter vyhrál 2-0, Neapol prohrála, Řím 0-0, Sparta B, os, víra 1-0. Takže tolik k tomu, přátelé. My se uvidíme teda u další reakce na výsledky až za 2 týdny, protože teď je reprepauza, takže na to já reagovat určitě nebudu, na to žádný videa vycházet nebudou, ale říkal jsem, že bych mohl natočit nějaký reakce na nějaký fotbalový momenty, tak možná takový video můžete očekávat. Díky, že jste koukali, nezapomeňte hodit like, nezapomeňte hodit odběr i se zvonečkem a mrkněte na Hero Hero, který najdete dole v popisku a podpořte mě tam, kupte si to a podpořte tak tenhle obsah. Díky moc, mějte se krásně a čau, ahoj.